Ahoj, já jsem DJ Enrico a to je DJ Subgate. My jsme z Prahy a jsme tady na daleké Kostarice. My jsme přijeli zahrát a ukázat jim, jak to chodí u nás v Praze a jak jsou u nás skvělí, jak jsou u nás Praze. Tuhle tu sobotu vystoupíme v nejlepším klubu na Kostarice v San Jose ve Vertigu. Společně s náma vystoupí Sean Miller a zhruba 10 dalších místních DJs. Ta noc se jmenuje Studio 54 Night a oslaví na ní narozeniny místní rezident Tekes, který taky hrál ve studiu. A de facto, pokud se, jakože se na ten mail určitě nedostanete, můžete se na něj podívat online na urbannet.com nebo respektive urbannettd.com, kde bude online záznam prostě z tohoto mailu. Takže, jak se říká tady po kostaricku, pura vida. Čau. To je lepší.